nějaký nářadíčko. Koktač, a když ji střelíš do hlavy, budečku. Rozšel to. Máme počítače, psycho, nějaký kravinky. Jdem tam. Na uši má. Brr. Ej, to co máš? Hele, jsem svůj šéf, takže mi přestaň tykat. Tak. Dělej, neprohlížeš si tady, co tady má, a radši to vykrát. Se bojíš? Tvůrčí psaní a scénaristika, škola malých filmů.